Zdravím naše poslouchající. Dneska jsme si pro vás připravili další téma, které si myslím, že by bylo dobré probrat, a to je úcta k autoritám. Takže se budeme bavit i o tom, co je to vlastně taková autorita. Proč bychom vlastně měli věřit nějakým autoritám, jaký k tomu mají kredit, jestli jsou dostatečně na úrovni, jestli jsou dostatečně inteligentní, jestli jsou to dostateční odborníci ve svých oborech, abychom jim mohli jako věřit a spoléhat se na ně jako na názorové autority, nebo jestli může být autorita vlastně i někdo, kdo vydělal hodně peněz, protože třeba umí obchodovat, nebo má určitý schopnosti obejít určitý záležitosti. Co je to vlastně autorita a jaké druhy autorit máme? Zdravím. Otce Ivana. A co ty a autority? Krom těch křesťanských teda. No, obecně patřím mezi tu bublinu dezolátů, takže už v mých žákovských knížkách základní školy se pravidelně objevovala poznámka, že nemám úctu k autoritám jako většina z nás. Což ovšem není pravda. Já úctu k autoritám mám. Velkou úctu k autoritám. Akorát pro mě autoritou není nikdo, kdo je za autoritu označen. Protože já jsem přesvědčený, že autoritou je člověk, který k tomu nepotřebuje mít dráby. Autorita se nedá vynutit. Autorita je vnitřní věc, autorita je něco, čím na lidi skutečně bez pomoci nějakých vnějších nátlakových věcí působím. Tohle je podle mě autorita. A co takové to rozpoznávání autorit podle určitých atributů? Jo, lidi třeba hrozně věří komukoliv, kdo má na sobě bílej plášť, protože vypadá jako doktor. Lidi věří třeba knězi, protože má na sobě zrovna ten černý áncuk nebo jinak barevný v různých církvích, nebo věří lidi autoritám, protože zrovna je to učitelka, nebo prostě byli do té autority jako dosazený. No, ale to jsme právě u toho. Tohle to jsou autority v podstatě a v zásadě umělý, protože už jsou spojený prostě s nějakým systémem. Já bych doktory a učitelky prozatím vynechal, ale pro Čechy myslím si, že je vhodný vytáhnout a ukázat to právě na autoritě kněží a církví, kterou jsi tady vzpomenula, protože takhle to tady vnímá minimum lidí. Naopak, autorita církve v Čechách je minimální proti celé Evropě v podstatě. Ale jsou tady jednotliví kněží, který jsou autoritou i pro ty nevěřící, ale nejsou autoritou, protože mají na sobě nebo měli na sobě černý áncuk, ale podle toho, jak žili a jak se chovali. A to je přirozená autorita. On se nestal autoritou, protože byl kněz, ale protože se jako kněz choval. To je přirozená autorita. Přirozenou autoritou mezi lékaři může být člověk, o kterém se prostě ví, že během své kariéry dokázal vyléčit spousty lidí, u kterých už třeba ostatní házeli jaksi do toho vidle a on se přesto zajímal a léčil. A to je přirozená autorita. Není daná tím bílým pláštěm, ale tím jeho lidským přístupem k člověku. A u učitelek je to totéž. Já si pamatuju dodnes ze svého školství, ze svých školních let si pamatuju několik učitelek, včetně jmen, ale ty pro mě byly autoritou proto, že nějakým způsobem přistupovali ke svýmu předmětu i ke svým žákům. Dobře. Tak to posuneme zase trošku do nějaký tý jako větší zajímavosti konfrontační. Co taková past autorit nebo past důvěry v autority?
Což se prostě dělo třeba v tom koncentráku, že jo, tam prostě, jo, spousta lidí přemýšlí nad tím, že kdyby se neuznávaly autority těch dozorců, takže by je tam vlastně ty vězni umlátili prostě čepicema, že jo. Tam pak máme různý právě, že jako medicínský a farmaceutický postavy, který vlastně jenom tou autoritou toho vědce vlastně zavádějí úplně elegantně lidi, kam potřebujou, protože vlastně ta autorita jim dovoluje prostě jak si něco hlásat a lidi, kteří třeba i zjistí v těch případech, jak jsem říkala s tím koncentrákem, nebo i v té medicíně, nebo v různých věcech, že vlastně to, co ta autorita hlásala, nebylo dobrý, ale oni to dělali, protože přece to řekla autorita. Jo? Tady lidi jsou schopní dělat věci, protože přece oni mi to řekli. Oni jsou ta autorita, oni mi to řekli. Já za to nemůžu. Jo? Tak se mimochodem hájili i někteří ty dozorci z toho. Měli nad sebou, oni měli přece ty nařízení. Oni měli přece od té autority posvěcení dělat tyhle věci. Jo? Jako, co ta nekritická důvěra k autoritám? Není to ve své podstatě jeden z největších základů různých totalitních režimů? Není to právě ta autorita uměle vytvořená, před kterou se ti lidé prostě pokloní nebo skloní, jenom protože to je nějaká autorita? Nejsou zvyklí jak si dívat se na tu autoritu jako kritickým pohledem a hledat tam za těmi atributy, co tam vlastně je? Ano. na to se dá odpovědět jednoslovně. Samozřejmě, že ano. A můžeme se podívat vysloveně do starých společností, do májské společnosti, k Asyřanům, kamkoliv, do dřívějška. A ano, vždycky jako ty nekritický přijímané autority samozřejmě nakonec vedly k nějaký formě velmi nelidského chování. A tam je důležitý právě zmínit to nekritický. To znamená nepřezkoumávatelný. To je věc, která má své přirozené místo v minulých formacích, má přirozené místo samozřejmě tam, kde je Bohem vyvolený panovník a tak dále, protože ten je nespochybnitelnou autoritou, protože byl dosazen Bohem, i když ani to už ve středověku nebyla 100% pravda, protože to dosazení nebo nedosazení Bohem se projevovalo právě ve faktickém projevu. Čili když ho jeho brácha probod, tak asi nebyl správně dosazený. A přijala se nová autorita. Ale už tam vzniká ten zárodek přemýšlení a pochybností. S kým být proti komu. Typicky je to ukázané ve 3 mušketýrech třeba. Jo? Jenomže, jak říkám, tohle jsou jiný společenský formace a my žijeme v demokracii. A ta demokracie předpokládá, že kriticky zkoumáme všechno. Sebou samotným počínaje. Nedej bože, že volíme ve volbách podle toho, kdo co hlásá a kdo jak se chová, a ne podle toho, jak mu sluší motýlek nebo košile, že jo? Třeba. No. Vzpomínám si, že třeba pan senátor Kubera, že jo, byl velmi kritizován a tvrdilo se, že neprojde, protože je silný kuřák. No, to je hezký, ale ten člověk to, co hlásal, za prvý sám žil a za druhý, co slovo to perla. No, takže dneska máme daleko hezčí politiky, nekuřáky a vegany a já nevím co, no ale já si ani nepamatuju jménem a většinou ani ksichtem ne, kromě těch hodně výrazných hlupáků mezi nima. Jo? Takže
Jak říkám, základem přirozené autority je, že je ta autorita zpochybnitelná. Základem přirozené autority je, že ona sama o sobě pochybuje. Když se na to podívám, moje snad nejoblíbenější učitelka fyziky, po 90. roce byla dokonce ředitelkou jednoho z výběrových gymnázií, naprosto úžasná ženská, která nám ukazovala fotky, jak na vysoké škole byla kapitánkou fotbalového dívčího mužstva a kdykoliv se s náma bavila jako se svýma žákama, samozřejmě v tom předmětu ona věděla víc než my, tak tam těch pochybností moc nebylo. Ale kdykoliv jsme mluvili o čemkoliv jiným, když s náma třeba na výlet a tak dále, tak neměla problém říct, hele děcka, to já nevím, jestli tenhle kopec vyjdu, jako to neblázněte, nemůžeme jít ty nudy. Prostě ona neměla potřebu být ve všem rozhodující, protože znala svý přednosti a ty přednosti používala ve prospěch druhých a tak se stala naprosto přirozenou autoritou. Pokud ovšem někdo je nahnaný do toho, že autoritu přijímá, protože se to prostě musí, nebo protože se to nosí, tak to právě vede i k těm koncentrákům. Přílišná poslušnost před zákonem, ale ty zákony mají nějaký základ a měly by z něčeho vycházet. Pokud se zákony mění a mění se evidentně v neprospěch člověka a společnosti a můžou u toho vykládat jakýkoliv vznešený pohnutky, pokud se vůbec zesložiťují zákony, tak je něco špatně a už by každému přemýšlejícímu člověku měla blikat kontrolka, bacha, tady se nám blíží další totalita a od této chvíle já musím každého, kdo se za autoritu vydává nebo je vydáván, opravdu zkoumat. Aha, tak moment.